Ahoj všichni, pojďme si dnes vyzkoušet velmi jednoduchý a objemný pletený vzor, který je ideální pro čepice, svetry nebo baretky. Tento vzor vytváří hustou a teplou texturu, což ho dělá skvělou volbou pro jarní, podzimní i zimní výrobky. Pro vytvoření vzoru budete potřebovat opakovat 4 oka na šířku a 6 řad na výšku. Vzor je tedy dělitelný 4 a přidáte k němu ještě 2 oka krajová. Pletení je rychlé a snadné, ideální pro všechny, kdo chtějí vytvořit něco krásného a praktického. Pro ukázku tohoto vzoru si naberu 14 ok plus 2 oka krajová, dohromady 16. A upletu si 6 řad pružného vzoru, 2 oka hladce a 2 obratce. Krajové oko sejmu a pletu 2 oka obratce, 2 oka hladce, 2 obratce, 2 hladce. 2 obratce, 2 hladce a 2 obratce. Krajové oko, poslední pletu obratce. Teď si upletu ještě 5 řad pružného vzoru, 2 oka hladce, 2 obratce. A pletu, jak se oka jeví, nad hladce hladce a nad obratce obratce. A pro ukázku tohoto vzoru si upletu 6 řad. Pro ukázku jsem upletla 6 řad pružného vzoru, 2 oka obratce, 2 hladce, 2 obratce, 2 hladce. A tady už začínám vyplétat vzor. Jako první mám 2 oka obratce, krajové oko sejmu a upletu 2 oka obratce. A tady si vypíchnu do třetího oka z vrchu 1, 2, 3 a protáhnu přízi. Upletu 2 oka hladce. A zase si vypíchnu do třetího oka. 1, 2, 3. Vytáhnu 2 oka obratce. A zase pod úrovní do třetího oka. 1, 2, 3. Vytáhnu 2 oka hladce. 1, 2, 3. Přízi vytáhnu. 2 obratce. Zase do třetího oka pod úrovní. 1, 2, 3. Protáhnu. 2 oka hladce. A ještě jednou, 1, 2, 3. Protáhnu. 2 oka obratce. A krajové oko obratce. Pokud byste pletli po kruhu, tak tahle řada se plete stejně rovně i po kruhu. Druhá rubová řada. Pletu krajové oko sejmu,
spletu dvě oka hladce. A teď tady mám to vytáhlé oko. Tohle oko plést nebudu, ale dám si přízi před práci, oko sejmu, spřízi před prací a upletu dvě oka obratce. A znovu, přízi před prací, oko sejmu a upletu dvě oka hladce. Pokud byste pletli po kruhu, pletete stejně, jenom nebudete dávat přízi před práci, ale za práci. Sejmu dvě oka obratce. Sejmu dvě oka hladce. Sejmu dvě obratce. Sejmu a dvě hladce. Krajové oko obratce. Třetí řadu pletu stejně rovně, i pokud budete plést, i pokud byste pletli do kruhu, tak pletete stejně. Krajové oko sejmu, upletu dvě oka obratce. A teď tahle čtyři oka spletu dvakrát. Naberu zezadu, protáhnu, nestahuju z jehlice, naberu zepředu a protáhnu. A znovu dvě oka obratce. Tahle čtyři oka spletu na dvakrát. Za zadní a za přední. A dvě oka obrace. Čtyři oka spletu. Za zadní a za přední. Dvě oka obratce a krajové obratce. Čtvrtou, pátou a šestou řadu pletu tak, jak se mi oka jeví. To znamená nad hladce hladce a nad obratce obratce. Čtvrtá řada. Pátou řadu pletu zase, jak se mi oka jeví. A šestou řadu taky. Nad hladce hladce a nad obratce obratce. A od sedmé řady zase vzor opakuju. Ukážu ještě jednou. Takže upletu krajové oko sejmu, upletu dvě oka obratce a vypíchnu si do třetího oka pod úrovní tady.
Vytáhnu oko a upletu dvě oka hladce. Zase do třetího oka, 1, 2, 3. Vytáhnu dvě oka obratce. 1, 2, 3. Dvě oka hladce. 3. Dvě oka obratce. 3. pod úrovní vytáhnu. 2. hladce. 1. byla zase první řada opakujícího se vzoru. A takovým způsobem pletu, i když pletu rovně, anebo do kruhu, pletu stejně. 2. řadu vzoru. 2. hladce. Vytažené oko. Budu jenom snímat, pokud pletu rovně, dám si přízi před práci a oko stáhnu. Upletu 2. obratce. Pokud bych pletla do kruhu, oko budu také snímat, ale přízi si nechám za prací. Dvě obratce. A 3. řadu vzoru pleteme stejně, rovně i do kruhu. Dvě oka obratce a tahle 4 zase spletu na 2x. Za zadní nitky a za přední. 2. obratce. 4. spletu za zadní nitky, za přední a 2. obratce. Za zadní, za přední a 2. obratce. Čtvrtou, 5. a 6. řadu vzoru pletu, jak se oka jeví. Pletu nad hladce hladce a nad obratce obratce.